Odkaz Jaroslava Foglara na počátku 21. století je stále aktuální, ale na druhé straně je samozřejmě vnímán příjemci jinak, než byl třeba vnímán v době, kdy Jaroslav Foglar ještě žil, kdy tvořil svá díla a podobně. Je dobře, že k rozvoji tohoto odkazu se připojují mnohé instituce, například Sdružení přátel Jaroslava Foglara, Junák, nejrůznější další společenství, formální, méně formální, a také vlastně nějakým způsobem tento odkaz rozvíjejí státní instituce, samospráva a podobně. Jméno Jaroslava Foglara zůstává živé. Podstatné ovšem je to, aby zasáhlo zejména dnešní generaci dětí a mládeže, proto je nutno, aby ten odkaz byl rozvíjen formami moderními. Sdružení přátel Jaroslava Foglara bylo založeno v roce 1990 třemi foglarovci z Brna. Navázalo spolupráci i s dalšími organizacemi a zejména se nám podařilo udělat akce na základě toho, že Jaroslav Foglar byl přepaden, tak jsme začali dělat akce Hledáme lék na dětskou kriminalitu. Pro kluky a holky připravuje SPF klubovní aktivity. To jsou aktivity pro party kluků a holek, musí být aspoň tři kluci nebo holky, založí si klub a potom se mohou účastnit v soutěží, můžou pátrat po tajemstvích, poznávat zajímavé aktivity dobrodružství, které ostatní kluci a holky nemusí prožívat, a můžou třeba jezdit na tábory nebo na setkání. Taky pro ně připravujeme celoroční hru, to je vždycky na nějaké zajímavé dobrodružné téma. A taky připravujeme soutěže, nejčastěji, protože jsme sdružení přátel Jaroslava Foglara, tak jsou to soutěže se stínadelskou tematikou, většinou na podzim, když do uliček padne tma, tak se vydáváme do stínadel, do nejstarších zákoutí měst, a to nejrůznějších měst v republice, a tam hledáme ježka v kleci, honíme tajemného široka, nebo pátráme po jiných tajemstvích, která stínadla mohou ukrývat.